Poslední zápas ve skupině nás čeká proti týmu Švýcarů. Čas utkání ale stanoven na 12 hodin a 15 minut. Pro ty z vás, kdo jste prací povinní, máme ale pár tipů na omluvenky, za který vás šéf ještě pochválí. Tip číslo 1. Zorganizujte pro vás a pro vaše kolegy ranní odběr krve. Po zbytek dne pak máte zákonem přidělené volno. Tip číslo 2. Zaregistrujte se na odpolední školení týmového leadershipu. Na našem Facebooku si už teď můžete stáhnout diplom o jeho absolvování. Tip číslo 3. Můžete se oženit. Ze zákona se pak můžete těšit na 2 dny přiděleného volna. Je to jen na vás. Hoši, královat. Taky odpočinou, kdy ty dřeš normálně, pojď.